Někdy se může stát, že k počítači připojíte externí mikrofon a ten nebude tak nahlas, nebude tak dobře slyšet, jako třeba ten mikrofon, který máte už vystavený v notebooku nebo ve webové kameře. Můžete to ale změnit v nastavení. Já teď ukážu postup, který funguje jak na Windows 10, tak na starších verzích Windows. Na těch desítkách to jde ještě jednodušejc, ale já ukážu postup, který je takový univerzální. Tak, půjdeme do ovládacích panelů. Hardware a zvuk. A tady máme spravovat zvuková zařízení. Jo? Víceméně to tak vypadá na těch nižších verzích Windows. A zobrazí se takovýhle dialog. Tady můžu na kartě záznam vybrat ten mikrofon, který mě zajímá. Vidíte, že já jich tady mám víc. Jednak je to externí mikrofon a jednak je to mikrofon webové kamery. No a když ten mikrofon vyberu, dám vlastnosti, tak tady je karta úrovně. A tady pravděpodobně budete mít 100%, ale tady můžete ještě přidat zesílení mikrofonu. Je potřeba s tím trochu experimentovat.